3, 2, 1, a jdem! Dámy a pánové, 19. ročník SMS.cz, aby to odstartoval. Zítra se uštrkil na té startovní pásce, odstartil na pohledu za velký výstek. Pěšci teď vybíhají hlavní bránou a ještě se sem jednou vrátí. Ledva si otevřou takové malé kolečko, už tam budeme moci pozorovat určité změny ve výrazu tváří, u některých ne, u některých dost vydatné. Horu na Lysou horu, start probíhá ve stejném místě jako start Adrenaline Cupu, s tím rozdílem, že každý tým si bude muset ten svůj soudek po startu nabalit na kroslo a teprve potom vyrazit. Váš potlesk patří 30.